Hexlo mi auto. Co to bylo? No nic. Duda. Kouknu se, jestli tady někdo nebydlí. Zkusím zavolat z mobilu. Ježiš, to je krásná krajina. Zkusím zavolat, jestli by pro mě nepřijeli. Můj mobil. No tak teď už to je. No tak to už je jedno, z toho už nezavolám. Ale vážně krásná krajinka. No co, určitě tady bude, je tady krásná krajinka, tak tady bude bydlet i někdo hodný. To doufám. A že jim budou ochotný mi pomoct. Wow, hej! Tady to je blbej úsek, hrozný, ale tady to je fakt vážně blbý. No zatím žádný dům nevidím, tak doufám, že ta třeba dál někdo bude bydlet. Tak, já jsem tady.